Cool Feed. Cool Feed. Ano, je tady Cool Feed. Tak přátelé, jsou tady pro vás sportovní šílenosti z celého světa, který jsme pro vás vybrali. První reportáž bude o cliff divingu. To určitě znáte. Nesmyslná výška, hrozně velký pád dolů do vody, což vlastně může být takový pomyslný beton, ale my vám ukážeme ty nejlepší skokany na světě, který umějí vyskočit, hodit pár efektních otoček a potom wow, vletět do té vody naprosto nezranění a stále cool. Sledujte to. Jako mě třeba fascinuje, že už před samotným startem na tom skokánku stojí jen špičkama a nepřipadne dozadu. Nebo že si to prostě celý dá, víš, jako ze stojky, čelem k lidem. Jak se do ní vůbec dostal? A nebo ten počet otoček, salt a všechno, co stihne, než doletí v té rychlosti dolů? To je šílený. Ovšem ne všechny místa jsou ideální pro koupání. Rozhodně ne touto dobou a rozhodně ne v Grónsku. I tak si ale wakeboardová legenda Nikita Martianov řekl, že by bylo vlastně fajn si zajezdit v Grónsku. No tak vzal svůj wake a vyrazil na něj. Ti z vás, co na wakeu někdy stáli, tak rozhodně asi víte, že to bez kontaktu s vodou úplně nejde. No a jak se s tím popral právě Nikita, na to se pojďme teďka podívat. No když se na ně podíváte, tak jako celkově nevypadají, že by tam komukoliv byla zima. No ale potom vlíz do té vody, to už je jiný level. A tohle je přesně ten moment, o kterém jsem mluvil. Na druhou stranu, takové přírodní překážky jen tak někde nenajdete. No a ta samotná jízda musí být legendary, přátelé. Tady je prostě vidět, že ten sport musí fakt milovat. No a teď se podíváme opět, konečně, do tepla. Konkrétně do Švýcarska, do Curychu, na BC One Camp. To je událost, kde se sjíždějí ti nejlepší b-boyové z celého světa. Takže tam jsou workshopy, jsou tam nějaký taneční aktivitky a tyhle ty věci. A my se taky podíváme na jejich battle, takže připravte se a watch it. Tanečním krácím se v battle meze nekladou. Soutěží proti sobě jednotlivci a tihle tam dávají fakt skvělý věci. Skvělý na těchto battlech je, že vlastně všichni fandí všem a jsou všichni naladěný na jednu vlnu. Tancovat ale můžete úplně všude. Třeba jako b-boy Baby OG, který tanec využil proto, aby vytvořil něco nevšedního. A tím nevšedním je to, že je právě on průvodcem po Curychu. A jestli váš zadek jezdí rád shaderem, tak budete z této reportáže doslova chrochtat blahem, protože v jordánském Amanu se sešly driftovací špičky, kteří si to na místním parkovišti rozdali v driftování, takže se pálili gumy, bylo tam hodně zábavy, ale se na to podívejte. 3, 2, 1, teď. Co k tomu dodat? Noční parkoviště, skvělý auta, hezký roštěnky, adrenalin. V tomhle závodu vyhraje jen ten nejlepší, ale rozhodně nejpřesnější. Tepová frekvence se snižuje, porce adrenalinu vyčerpána a já se na vás zase těším příště. Přátelé, buďte boží a mějte se krásně. Čau!